Třinec město v pohybu je osvědčený, dlouhodobě platící slogan. V sobotu na Den učitelů se nejen třinecká hala Stars otřásala v základech pod nohami více než stovky cvičenek. V loňském roce se aerobik show narodila a letos už slavila velmi úspěšný první ročník. Je vlastně o 100% větší účast než loni. Podařilo se mi zajistit jednak pitný režim, více cen do tomboly, znova kvalitní instruktory a spoustu dalších věcí, takže já jsem spokojená. Podpora ze stran cvičících taky je, takže co víc si přát. Organizátoři proklamovali den plný aerobiku, zábavy a usměvavých lidí. To vše bylo na palubovce haly Stars k vidění. Od 10 k 5 samozřejmě na časové ose směřovaly přítomné ženy k závěrečné 17. hodině a k sobotnímu romantickému večeru. Už chystáme na podzim nějakou menší verzi s tím, že vlastně vznikl nový oddíl, který se zaměřuje tady na to, takže bych chtěla každý měsíc takový minimaraton, takže uvidím, do jaké míry se mi to povede. Sobotnímu dopolední vládly na cvičitelském pódiu ženy. To první byla Iveta Sloviačková, to je, jak ji nazval pan moderátor, aerobikové guru tady v Třinci. Lidé ji mají rádi a ta sestava i dneska se lidem líbila. Druhá byla Eliška Hubáčková, ta přišla s takovou tanečnější verzí. Je to mladá studentka rekreologie, výborná cvičitelka. Na to dáme si 3 bloky, takové tanečnější sestavy, všechno půjdeme vždycky na jednu stranu, je to takové vyvážené na obě strany. Naposled, jo, 4, 3, 5. Cvičenky byly naprosto super. Myslím, že v porovnání ze všech různých míst byly jedni z nejlepších. Můžu srovnat s Ostravou, s Olomoucí a bylo to super. Odpoledne patřilo oblíbenému Romanu Ondráškovi. Aerobik jako takový je vytrvalostní pohybová aktivita, takže ta intenzita by tomu měla být přiměřená, měla by být přizpůsobená. Samozřejmě náročné to je, každý samozřejmě v té hodině se snaží podat ten maximální výkon, ale myslím si, že pokud je kvalitní pitný režim a doplňky stravy, tak se to vydržet rozhodně dá. Dělají se maratony i další. První ročník třineckého aerobik maratonu měl šmrnc a šťávu. Vzhledem k servisu organizátorů, kteří byli schopni i odborně pohlídat děti, je doba, kdy se cvičenky přesunou z haly na fotbalový stadion na Lesní, pravděpodobně hodně blízko.